Strana 48, cvičení 4. Přečteme si zadání. Čísla doplňte do příkladu tak, aby byly výpočty správné. Každé číslo můžete použít pouze jednou. Je zde nápověda. První činitel a dělitel jsou jednociferná čísla. Podíl je 80. Tak, první činitel. To patří k násobení činitel, činitel součin, dělitel, to patří k dělení dělenec, dělitel podíl. Takže co já vím, že první činitel a dělitel jsou jednociferná čísla. Takže první činitel, ale já tady mám dvě jednociferná čísla. A dělitel, a jak to bude patřit, no tak to teďka nevím. Takže co je jisté, že tady ten podíl je 80, tak to je pomůcka a to je výsledek dělení. No. 80. Teda, a jak budu pokračovat dál? A tady vlastně ten dělitel má být jednociferné číslo. Takže já si ta jednociferná čísla dám sem. Takže. Když bych chtěl dopočítat tohleto číslo, tak dělení tady pomůže násobení. Čili já, když takhle vynásobím, tak bych měl dostat nějaké číslo z těchto. Tak já to zkusím. 80x9, 8x9 rovná se. S... Hele, tohle. Už to vidím. 720 děleno 9 rovná se 80. To je jako 72 děleno 9, 8 a s nulou. 720, výborně, takže tohle patří sem. No a teďka co s těma dvěma? No určitě to nebude takhle, protože to by, to, to by byl nesmysl. Takže takhle, musím 7x60, 7x6, a s 0420. Tohle by mělo být dobře. Ano, řešení, svítí zelen, tohle mě baví. Tohle mě baví, tohle udělám ještě to druhé. Nápověda, druhý činitel je dvojciferné číslo a Tady ještě podíl 90. Takže druhý činitel je dvojciferné číslo. A podíl je 90. Aha, takže tady jsme podíl 90, a tady zbyla 80. No, a většina bícná povědy tady není. No, zkusíme. Tady určitě nebude dvojciferné číslo, protože. To by nám takhle nevyšlo. Tady na začátku bude jednociferné číslo a když to vyzkouším, tak bych měl dostat jedno z těchto těch. Takže to zkusím. Zkusím to se sedmičkou. 7x80, 7x850. Jo, vidíte, už se to tady rysuje. 560 k tomu 560. Tak, a teďka, jak to bude tady? 9 děleno 809, no to určitě ne. Větší číslo musím dělit menším. 810, to je jako 81 děleno 9, rovná se Tohle by mělo být dobře. Je to také dobře. Fajn, tak tohle mě hodně bavilo. Tohle je hodně zajímavý typ úlohy.